Víte, nás od dnešního videa a dneska to bude, že já jsem dobrá dneska zpěvačka a dneska budu zpívat! Když začíná východ slunce, vidím na hlavou, co pak září nade mnou a pak najednou déšť prší pode mnou. Prší nade mnou, co pak září, když nezáří dál. Když se divím na pospasu, že pořád prší, vemu si deštník nebo ležíci a bouchám se do hlavy s tím. Vemu si list, bouchám se tím do hlavy, až mám z toho červenou hlavu. Divím se, proč prší pořád na jednou hlavu. Koukám se na ty vzdálený schody, můj pejsek, moje pejsci odjíždí. Vidím se doma sama, co pak mám asi dělat, když se schovat přes deštěm. Když chci tančit zimou i létem, nejde to, protože krutý dešť a bouřka pálí jako fmeř. Když se vidím na pospasu, proč je tak pěkně, najednou začne liják a bouřka. Vidím, proč na hlavou mojí prší a je déšť. Vidím, proč se na mě svítají motýdle zrovna dešti. Proč mám na hlavou motýla, neví to nikdo. Asi proto, že je hezky. A pak začne liják. Jedna kapka růžová na mě spadla, kapka růžová. Prší, prší, voda prší, prší, prší. Rozplá kamín na kousky. Prší, pršíš, je nesky. Ještě k tomu blesky. Prší, prší, není hezky. Prosím, prosím, ještě blesky. Modlím se, modlím se, Pán Bůh pořád nic. Co pak se modlím, on pořád nic. Ani mi nepopřeje kousek štěstí, ani mi nepopřeje, ať už neprší. Není hezky, není hezky, co pak není hezky. Mám slunce na hlavou, popadne mě déšť. Strana temná, strana božská. Když jsem doma sama, mám za sebou psy Buddyho, Rockyho. Co pak mám s nima dělat? Klečit nebo ležit? Co pak máme dělat, když zrovna oni leží? Badíku, badíku, moje lásky milovaný, do školy v přírodě se bálem. Zítra je škola v přírodě, dejte odkaz i zvonek, dejte ještě k odběr, ať mám pěknou radost. Vítám vás u dalšího videa a dneska to bude o vlogu zpívání. Doufám, že se vám tady to video bude líbit, protože zpívám. Jsem zpěvačka i klavíristka, myslím to doopravdy.
Myslím to doopravdy, protože nade mnou a pode mnou jedeš. Nakonec země koule zase sopka, strčí na mě láva, uhořím, uhořím. Já to zpívám doopravdy, nefala.